Zákulisí sociologie. Podcast o tématech hýbajících společností s Martinem Buchtíkem a Klárou Zajíčkovou z Analytického ústavu STEM. Ahoj Kláro. Ahoj Martine. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus alten Zeiten, das kommt mir nicht auf den Sinn. Die Luft ist kiel und es dunkelt und ruhig fließt der Rhein. Der Gipfel des Berges funkelt in Abendsonnenschein. Já nedávala pozor na hodinách němčiny moc, ale mohli jste teďka slyšet našeho dnešního hosta. A pokud jste si nepustili ještě video, tak pro vás máme hádanku. Nejde o to jenom uhodnout, kdo je dnešním hostem, ale i jakou báseň teďkom recitoval. Tak My vlastně teďkom prozrazujeme, že to byla báseň, pro některé to možná nebylo zřejmé, ale můžeš, Kláro, pokračovat a představit našeho hosta postupně a každý si tedy myslí, protože dneska už my jsme si říkali, že uděláme nějakou soutěž o ceny, ale ten majetek se přeceňuje a tady ty jakoby věci, které můžete vlastnit, takže každý může mít pocit svého vlastního vítězství sám o sobě. a můžete si udělat takovou osobní soutěž. Ale možná si teda pamatujete, jak jsme se tady před Vánocemi bavili během knižních typů, že bychom mohli udělat díl o brakové fantazii, což je Martinův oblíbený žánr. Vědí je náš první letošní host, který v Česku platí za jednoho z nejúspěšnějších a velmi plodných autorů tohoto žánru. Můžete ho znát pod pseudonymem František Kotleta, zároveň ale v posledních letech píše knihy i pod svým občanským jménem Leoš Kyša. Kromě spisovatelské dráhy se mimo jiné věnuje taky propagaci vědy a je člen Českého klubu skeptiků Sisyfos. Společně dneska probereme teda nejenom tenhle žánr, protože vy nepíšete jenom tenhle žánr, a taky třeba dospívání v Bruntále. Vítejte, dobrý den. Ahoj. Guten Tag. Já jenom chci říct, že tu básně jste mi řekla, abych ji řekl, protože já jsem to tady zkoušel na mikrofon, tak normálně nerecituju poezii, když jsem střízlivý, takže mi to moc nešlo. Já bych taky chtěl doplnit, že i z těchto důvodů natáčíme už v 10 ráno, abychom si to pojistili, že dokončíme tento rozhovor prostě v nebývalém rozpoložení. Hodně nebývalé. Leoši, my máme vždycky první otázku na našeho hosta, jak se vlastně dostal k tomu, co dělá. Tak je na tebe otázka, jak ses dostal nejdřív k novinařině z Bruntálu a potom vlastně k psaní knih? Vždycky jsem chtěl, já jsem jako kluk miloval psaní, takže jsem miloval příběhy, hrozně jsem je čet, pak jsme prožívali dobrodružný příběhy jako kluci, jako holky, taky samozřejmě tam nějaký byly, to bylo super. A takže pořád, já jsem vždycky chtěl psát, já jsem jako kluk psal jako kroniku na našich dětských dobrodružství, takže samozřejmě prostě potom novinařina, následně jako nějaký literární pokusy byly úplně jako pro mě to jediná možná volba. No. Bylo to fakt od dětství, já si nepamatuju, opravdu možná v první třídě jsem říkal, že byl kosmonaut nebo esenbák, ale vždycky jsem chtěl být spisovatel. No. A to se ti teda vlastně docela poštěstilo, ne? Jako... Vždycky je to o štěstí. Je to trochu o štěstí. Vždycky. Jako, nebo takhle, musíš být připravený a být v pravý čas na pravém místě a pak je to o tom štěstí. No. Ale když nejsi připravený a nejsi v pravý čas na pravém místě, tak to štěstí nepomůže. No. Takže jsi psal do šuplíku a pak si to s pravou chvíli ze šuplíku vytáhl? Já jsem nikdy nepsal do šuplíku, já jsem vždycky to napsal a někam poslal, takže to jakoby takhle zafungovalo. Respektive já to myslím, že nejlepší rada, mě mladí spisovatelé moc nemají rádi, protože já jim dávám tu radu, kterou jsem kdysi dostal od Karely Bidermanové. Jsem napsal takovou povídku, když mi bylo asi 16 a poslal si do časopisu Nemezis, který později zkrachoval. A ne kvůli té povídce, teda, ale asi o 3 měsíce později. A tenkrát tam publikovali jako povídky začínajících autorů. A Karel Bidermanová říká, že to asi hrozně nevyzrále, že by měl jako na pár let přestat psát. Jako. A měla pravdu, jakože vlastně to bylo nevyzrálý a já jsem přestal se na 10 let psát. A dělal jsem novinařinu a pak jsem se k tomu vrátil a najednou to psaní fungovalo úplně jinak, než když jsem dělal takový ty juvenilní pokusy. A to je to, co říkám těm začínajícím autorům. Když vidím, že ten text je nevyzrálý, říkám, vykašli se na to. Budeš se vlastně jenom trápit, běž žít, dělej věci, řeš věci, piš něco jiného, prostě žurnalistiku, blogy, zajímej se o svět, o život, dospěj, pak k tomu sedneš za 5, za 10 let a najednou zjistíš, že ty věci fungují. Takže mi se to stalo. Takže jsem potom pár letech novinařiny začal psát vlastně znova nějaký povídky a najednou to všechno šlo strašně samo, že už jako v podstatě jsem nepsal do šuplíku a co jsem napsal, už se víceméně publikovalo. Takže vlastně ta pauza a potom to psaní, ta novináře mi k tomu jako strašně pomohly. Ne? Ty jsi ale taky se dostal k vědě. Vlastně můžeme tady říct, že máš přísně konkurenční pořad, teda Jaderná věda. A taky jsi členem spolku Sisyfos. Klubu Klubu Sisyfos.
Jak ses dostal k tomuhle? Protože to zase s tou žurnalistikou nemá jako vlastně nějakou přímou spojitost. Naopak má. Takže skrze novinařinu. Já jsem vlastně dělal reportáže v sobotním magazínu Práva a bože, to byly časy, kdy se ho prodávalo asi ještě 500 000 výtisků. To dneska, když se podíváš na čísla tisku, tak je úplně bizarní. A je to nějakých mizerných 20 let. A vlastně jsem hodně psal o různých jako sociální věci a podvodníky. Takže jsem psal o různých podvodech a ergo samozřejmě narážíš na různý podvodníky s geopatogenízma, zónama a podobně. A tak jsem se vlastně teď dostal k tehdejší novinářce Věře Noskový, která byla v té době hodně aktivní Sisyfovi a vlastně pomohla mi s nějakýma kontaktama, kontaktovala mě na nějaký profesory, který v Sisyfovi byli tenkrát aktivní, jako profesor Andrysek, nebo Kutílek, nebo Heř. A já jsem vlastně jakoby je měl jako zdroje pro svý psaní a pak jsem objevoval nový a nový věci, je to hrozně jako bavilo a já jsem o tom psal a oni mi jako pomáhali k tomu dát nějaký ten vědecký background. A pak jsem nějak přirozeně vlastně po tom, co jsem napsal pár těch článků, víceméně jako zaplul prostě do toho Sisyfa, protože ti věci vždycky potřebují často tou publicistou, který to téma zpracuje, přinese nějakým způsobem se o něho bude zajímat. Takže naopak já jsem vlastně přes tu novinařinu se k těm lidem dostal a pak mě prostě bavilo už vyloženě jakoby se těm věcem jako věnovat tím, že jsem je rozkrýval, že jsem o nich psal a přiznaně prostě aktivisticky. No. Mhm. Mě u tohle napadlo, protože samozřejmě ten záběr toho vašeho pořadu je širší než ten náš, byť i my teda jako si zveme lidi z různých oborů, jestli právě je to, co z vás na tom baví, taková ta novinářská poloha, že si člověk může trošku nahlédnout do všeho, popovídat si To o je tom. to nejlepší novinařině. No Tak bohužel dneska jakoby to neštěstí novinařiny je, že já teď budu zlej a já omlouvám se ještě kolegům, kteří zůstali v těch médiích. Když jsme dělali ty noviny před 20 lety, tak si nepřepisoval statusy z Facebooku. Dneska bohužel prostě už je to tak zahlcený ten prostor a není tak čas dělat cokoliv a čtenáři vlastně nemají nějak jako chuť číst něco dalšího. Reportáže zmizely, že my jsme psávali reportáže, psávali jsme další články, analýzy. Já si pamatuju, když jsem vyjel prostě na týden do Karlových Varů, jo, a šéfredaktor Práva tehdejší mi prostě platil týden hotel a diety, abych byl v Karlových Varech a psal o mafii, o ruský prostě v Karlových Varech. Dneska si to vlastně nikdo nemůže dovolit, nebo nemohl by si to dovolit, jako aby prostě na týden poslal toho reportéra někam pryč. Jako velice výjimečně se to stane. Jo, takže to je úplně jako jiný kafe, takže jsem rád, že tenkrát jsem mohl mluvit s těma lidma a dostat se do toho tématu, což ti zase potom může v tom psaní těch knížek, že se do toho ponoříš, bavíš s těma lidma, a to samý ta věda, že? Já to vlastně primárně dělám všechno kvůli tomu svým psaní, abych nasával informace, protože můžeš být spisovatel, takže jako doma si sníš o jednorožcích, ale v tom tvým psaní, když jsi jako novinář, když mluvíš s vědcema, když mluvíš s politikama, když mluvíš vlastně se všema lidma okolo, když mluvíš s těma bezdomovcema, což někdy od těch politiků se těžko jako rozliší, zvlášť když ti oba posílají SMSky ve 3 ráno, nenarážím na žádnou aktuální kauzu. Rozhodně ne. Tak se to pozná na tom tvým psaní, že to má duši, že je to uvěřitelný. Takže SMSky, které píšou politici ve 3 ráno, nemají duši? Hele, někdy mají spoustu poezie v sobě. Ty taky, když jsi psal v poslední době, tak si psal i čím dál tím víc píšeš pod svým vlastním jménem, mi přijde. Dřív si psal jenom pod pseudonymem František Kotleta, teda pominuli tu novinářskou práci, tam nevím, jestli by František Kotleta uspěl v novinářské práci, ale Dneska před 20 lety, dneska rozhodně. Ta poslední knížka se jmenuje Syndikát a hraje tam klíčovou roli AI. Ty jsi se stal taky z mýho pohledu takovým jako velkým odborníkem na AI. Všichni se ti zvou do pořadů, aby si řekl, jaká bude budoucnost světa s umělou inteligencí. Jak moc se v tom cítíš jistý? Necítím se rozhodně jistý v technických parametrech. Na to já mám prostě ty odborníky. To je vlastně to, co já jsem dělal i v té novinařině v tom Sisyfovi, že jakoby beru ty odborníky a mluvím s nima pořád a nasám z nich ty informace. A v čem jsem si jistý jako spisovatel sci-fi je, že vlastně vezmu ty technické informace a přemýšlím nad tím, jak to funguje technicky nebo technologicky, se odrazí na fungování té společnosti. Ale to ta sci-fi dělala vždycky, že už ten Arthur C. Clarke vlastně se zajímal o ty vědecké novinky a pak psal o tom, jak bude vypadat svět pod vlivem těch vědeckých novinek. A to je vlastně ta pozice toho autora sci-fi, si myslím, v té společnosti, která může být smysluplná. Jo, když nepíšeš přesně o alá Hra o trůn nebo alá Tolkien, no, tak elfové jsou elfové. Ale ta sci-fi, prostě to, co třeba dělám v tom syndikátu, no co jsem psal v tom syndikátu, je přesně zajímavá v tom, že jsem ty odborníky, pobavíš se s nimi o všech těch tématech
a ty potom můžeš jako napsat, jak to bude fungovat, až to bude mít Pepa, Lojza, Honza z Horní Dolní, Amálie prostě z Bruntálu a nebo Lojza z Prahy a jak vlastně bude to, jak to ovlivní jejich život. Což v tom jsem si jistý. Jo, ne v tom, já neumím vytvářet umělou inteligenci, ale na to mám spoustu ty lidí, jako, který mi udělají a vysvětlejí, jak s ní fungovat. A já pak přemýšlím nad tím, jak to vlastně bude fungovat za 10, 20, spíš za 2, za 3 roky, protože ty změny jsou naprosto jako extrémně rychlý. Je teda Leoš Kyša žilven 21. století pro Českou republiku? No, Ano, ne. Ne. Protože? Protože jsem skromný. Aha. Panečku. Panečku, já to ještě vrátím k té knize, protože vy sice říkáte sci-fi, ale i ta knížka je rámovaná tak, že tohle není sci-fi, ale to je příběh, co se stane. To můžete vidět hnedka na obálce. A je to vlastně jako fakt krok k realitě, asi oproti těm jiným vašim knihám, protože tohle je opravdu něco, co je hodně blízko, aniž bychom tady teda spoilovali nějak jako hodně děj. Tak je to právě to, co vás na tom lákalo, že dřív by tohle bylo opravdu jako super sci-fi, ale teďka je to tady. Je to tak, já když jsem vlastně ten syndikát chystal, tak jsem o tom právě mluvil s Honzou Tylem hodně a tam už tenkrát prostě on i ostatní říkali, že budoucnost je v AI agentech a tenkrát ti AI agenti ještě nebyli a když ta kniha vyšla, tak by mi hodně lidí říkalo, no tak to je takový ten jako marketingový claim a dneska jsou všude AI agenti, dneska na tom stojíme vlastně, dneska už je to realita. Takže v tomhle to je hrozně fajn, jakože, že přesně si můžeš napsat o tom, co bude. Já chystám další knížku o blízké budoucnosti a na to ještě zkusím se na nějaký lidi ze STEMu, že by mi k tomu něco řekli, ale tak to pak... No tak to jsou skvělí lidi, to můžu jenom doporučit. Stane se syndikátu za 10 let to, že bude hodnocený jako historická literatura spíš než jako sci-fi? To si myslím, no. Jako s tím počítám, protože jako v podstatě tam není nic nerealistického. Takže doporučení pro knihkupectví už je zařadit teda ho i do literatury faktu, no. Teďkom už do historie. Tak v srpnu do literatury faktu a dejme tomu v březnu dalšího roku už teda do historické literatury. Dobře, my to doporučíme, rozešleme doporučení. Vy říkáte, že se k tomu tématu chcete vracet a budete se k němu teda vracet jako vy, nebo jako František Kotleta? Jako v oba, že jo, tak já i občas jako Kotleta rád píšu, když dělám, a Kotleta je samozřejmě ustřelená fantasmagorie často. Ale když píšeš tu fantasmagorii, tak se prostě snažíš, aby to dávalo smysl, že? Aby to mělo aspoň nějaký přesah, abys psal o těch lidech a aby to bylo zajímavý a jako hodnotný, aby to přinášelo nějaké informace. Takže já mám přesně pár takových čtenářů, kteří vždycky říkají, to je super, já to čtu a pak jdu rychle na Wikipedii uvěřit si, jestli to je pravda, ona je. Takže v tomhle to mě jako baví, jo? Že píšeš prostě o sexu s démonama, ale necháváš tam zajímavé věci pro toho čtenáře, který najednou třeba díky tomu může zjistit něco úplně jiného. No. Kdy vyjde první kniha ve spoluautorství Kyša Kotleta? To asi ne. Nevyjde. To abych to nesměšoval. Je pro vás snaží tvořit teda jako Kotleta, než jako vy sám? Určitě, protože samozřejmě u Kotlety jsem přestřelený, tam se počítá, že vlastně si můžu hodně vymýšlet a že prostě ustřeluju do vesmíru nebo k démonům, zatímco jako Kyša se snažím, aby ať už Sudetenland nebo Syndikát, tak ta nová knížka, aby to mělo jako nějaký smysl a aby prostě ta každá věta, každá ta informace stála opravdu na pevnějších nohách než u toho Kotlety. No. Ty píšeš hodně. Měl jsi někdy téma, který jsi vzal, rozpracoval a zjistil si, že tě vůbec prostě nebaví, nezajímá, anebo že už je to moc, že to je přestřelený až tolik, že se vlastně to téma nedá rozpracovat dál a prostě si ho odložil? Spíš, že ho neumím napsat. Že já to řeším se svýma studentama, já učím tvůrčí psaní na Vysoké škole kreativní komunikace a často ty studenti přichází s nějakýma nápadama a já jim říkám, tohle nedáš, to neutáhneš. A oni jsou jako nešťastní, protože mají nějakou ambici a říkám, tohle utáhneš za 10 let, to teď prostě nenapíšeš. A nebo to napíšeš nikdy, na tomhle si vylámalo zuby x jiných autorů. Jo? A oni pak píšou, začnou se v tom hrabat, zjistí, že to neutáhnou, že to prostě nejde. Že jsou témata, nebo jsou jako nějaký nápady, který máš, ale nedokážeš je zpracovat, nedokážeš je vlastně jako udělat. No. Jo. Takže je to jako trojitý axel, jakože víš, že si říkáš, že jo, někdo jiný to umí, ale já na ten let prostě zajedu a nedokážu. No dvojitý. Ale musíš dvojitýho dáš. Dvojitý umím, ale trojitý prostě to nedá. To je konec, no.
To je vlastně přijde dobrý, že vás to třeba nezablokuje. I jak jste říkal vlastně, že jste na nějakou dobu přestal psát, protože vám někdo řekl, ať si dáte tu pauzu, tak já se vlastně dovedu představit, že by mě to odradilo úplně asi na dobro možná. Nebo že vám vlastně taky pak jako nechuť potom. Hele, já už jsem v tomhle profík, jako, že už vím, že prostě, když tohle nejde, tak jdu jinam. Jo, tak s holkama prostě. Jo. Ano. No, teď už ne, teď už mám to, že ženu a ahoj Kristý. Ale dřív, jo, tak to bylo nejlepší, tak prostě to nefungovalo, tak se šel za jinou, že? Snažit se o něco, být trapnej, sliskej blbeček, který uhání ženu, je přece nesmysl. No tak zkusíš to na jinou, která třeba uhání tebe a dá ti kapibaru. Ta kapibara je moje, Leoši. Já vím, omlouvám se. No tak z naší dvojice je odborník na vaši tvorbu rozhodně Martin a on mě připravoval na ten náš dnešní rozhovor, takže mi říkal, jako hlavně to neber tak vážně, jo? Protože jsem se s ním šla bavit právě o jedné té vaší knize, tak mi říkal, hele, jako v klidu, že si to představujete třeba tak, že prostě člověk přijde domů, dá si pivko, přečte si vaši knížku a má pohodičku. Tak mě jenom zajímalo, jestli třeba u těch vašich knížek psané pod vaším jménem, vám jde třeba o to, aby to lidi brali vážněji trošku? Obojí. Já rád míchám vysoké a nízké. Jo, že rád řeknu nějaký latinský citát, německou poezii a pak si krknu. To já mám rád prostě takovou tu, jako, teď nebudu krkat, nebojte, ale tak, kdybyste chtěla. Ale Ne, děkuji. mám to rád, protože mě to přijde v tomhle jako zajímavý a zábavný a vlastně mě to jako strašně baví. Takže to, když jsem říkal, že píšu o tom sexu s démonama, a nebo o střílení upírů, tak mě baví prostě a zase nechat tam jako nějaký jako easter egg a nějakou informaci. Když jsme dělali sérii Legie s Kristýnou, tak jsme vlastně celou dobu tam schovávali různé informace, ať už v jménech, nebo v příbězích, nebo v nějakých jako historkách, příběhy z první světové a z druhé světové války o československém odboji. A přišlo nám to strašně zajímavé. A přesně potom přijdou lidi a řeknou, hej, to jsem se bavil, to byla prdela, jak měli sex s tou mimozemšťankou, to bylo zábavný. A teď jsem se dozvěděl, to jsem vůbec nevěděl, ten generál. A vlastně tohle mi přijde jako hrozně super, protože jestli něco jako je jako směšný, nebo aspoň pro mě směšný, tak když se jako lidi berou moc vážně. Když se neumí krknout nebo prdnout prostě. A myslím obrazně, teď myslím prostě jako obrazně, že to často podle mě třeba česká literatura a má to i fantastika, taková ta, co má pocit, že musí být hoch a že se bere jako hrozně vážně a musí se brát hrozně vážně, aby nás někdo bral strašně vážně a nemůžou tam být tyhle ty vtipy o prdění. A vlastně jakoby mně to přijde, že to je jako kontraproduktivní, protože my jako lidi přece milujeme jako vysoký i nízký a jdeš na Labutí jezero a pak si pustíš Bohdalku a obojí jako funguje. A když koukáš jenom na Bohdalku anebo koukáš na Labutí jezero, tak mi přijde, že sám sebe o něco připravuješ, že nejsi v nějaký jako rovnováze. Takže mi jako neustálý míchání vysokého, nízkého, prostě sebezhazování, nastolení nějakého jako velkého tématu a pak ho zase jako rozbití tím, že tam přihodíš nějaký vtipy a šukačku v BDSM salonu, že mi to přijde, že to je přesně jako to, co mě jako baví, že to je to kompaktní a ten mix a to, co vypípali tady, tak to si domyslíte. Vlastně tady my jsme ještě nepípali, my jsme prostě nikdy takhle. No, Uvidíme. Jestli z toho něco ještě vyjde vůbec z tohoto dílu. Když se podívám na tvůj život z jiné stránky, tak ty ses narodil ve Dvorcích, nebo jsi žil ve Dvorcích, to je kousek od Bruntálu, to ví podle mě už úplně všichni, ani nemusí tě pořádně znát. Je to součástí tvojí identity, aspoň tak to vždycky prezentuješ. Měl jsi někdy chuť se toho zbavit, že jsi se vlastně jako styděl, nebo jsi si říkal, tak to už je fakt trapný, to už je moc? Jakože bych tvrdil, že jsem se narodil v Brně třeba. To bych si moc nepomohl. Nebo třeba prostě neříkal, nebo nevím. Nebo možná i jak vlastně si myslíš, že to tvoje i přemýšlení o světě, tady to dětství formovalo, protože na to často odkazuješ. Já si myslím, že to je určující. Jako jak se to říká, můžeš dostat holku z Texasu, dostaneš Texas holky, tak já myslím, že s Bruntálem je to úplně to samý. A tak to jako sociolog víš, že nebo jako historik víš, tak jako sociolog víš, že to místo, ve kterém žiješ, to jaký tam panují nějaké jako normy a způsob uvažování a nějaká kultura, tak tě definuje. Ty to můžeš opustit, ale nějakým způsobem to pořád jako v sobě máš. A je to jako něco, s čím asi nic neuděláš a je dobrý nad tím přemýšlet a přiznat si to. Říct, jsem odsud, tohle mě deformuje, v tomhle jsem vyrostl, jsem tím nějakým způsobem poškozený, deformovaný
a vlastně sám sobě nastavovat zrcadlo jako toho, v čem si vyrost, proč si v tom vyrost, jak ty lidi tam uvažujou. A myslím si, že to je jako pro všechny určující, jakože to, kde se narodíš, v jaký atmosféře vyrosteš a je dobrý se s tím jako poprat, nepodlíhat tomu, nebo naopak vzít si z toho to nejlepší a přesně říct, jo, tohle prostě bylo blbě, že jo. Vyrosteš v silně katolické rodině, tak tě to nějakým způsobem vždycky bude formovat. A i když se staneš ateistou a členem prostě sdružení ateistů, tak pořád bude někde tě formovat přece to, že jsi vyrost v katolické rodině. Nebo minimálně se k tomu budeš muset nějakým způsobem vztahovat. Takže v tomhle jako ten původ toho člověka, myslím, regionální, je jako si myslím hodně důležitý. No. A co je to nejlepší, co si z toho bereš? Hele, já si myslím, že tam je trochu ta skromnost asi, protože jako když vyrůstáš v Bruntále, tak máš ten komplex méněcennosti. A jo, já vím, že se tomu směješ, ale to se tak je takový to jako, a ty lidi to pořád měli, jako, a můj otec mi to pořád říkal celý život, prostě, no ty víš, nesmíš si moc jako vyskakovat. Jo, to, co známe z toho socialismu, tak na té vesnici, že já jsem ještě nevyrost Bruntál, ale metropole proti tomu, kde jsem vyrost já. Jsem vyrost prostě v městečku, který má 1600 obyvatel a vlastně tam jako se naučil, že jako musíš tak sem tam něco jako nakrást, něco vypěstovat, postarat se o tu rodinu a to stačí. Hlavně jako nevystrkovat, aby zneštval lidi. A je to jako něco, co tam panuje do dneška. Jo? Takový to malý naše, trochu něco jako uškudlit a svět nás nezajímá a co tyhlesti a tyhle bůže vůbec. Jo, vlastně takový ten způsob přemýšlení, který tam je. Tak když se od něho osvobodíš, tak on ti zase, si myslím, že z něho potom může žít to nejlepší. Jo? To znamená, že takový to, že jsi fakt vyrost v tom skromném světě a někdy to bylo těžký, takový to jako na tohle nemáš, to přece je nesmysl. U nás bylo i jako složitý vlastně získat v sobě ambici na studování vysoké školy. Já vím, že to zní bizarně, ale vlastně takový to, abys vůbec jako dal přihlášku, že přece vejška není jako pro lidi, jako jsme my. Jo. Já jsem teď četl britskou studii, která právě srovnávala soukromou školu s nějakou běžnou školou a bylo to vlastně etnografické pozorování. A ten autor potom jako říkal, že vlastně ten klíčový rozdíl, to jádro toho rozdílu je, že zatímco v té soukromé škole ty děti každodenně ujišťovali, nebo jim říkali, vy jste teda budoucí elita národa, vy jste ty nejlepší z nejlepších a měli byste se podle toho chovat a tak dál, ale prostě vy jste to, od čeho ta země, ty lidi, kteří budou tvořit budoucnost té země. Zatímco v té běžné škole říkali, když se budete jakoby snažit každý den, jo, a včera jste se snažili a předevčírem moc ne, tak můžete být docela dobrý. Možná. Jo, že tam bylo hodně ta kondicionalita, to podmínění toho, že ty se teda hodně musíš snažit, aby si vůbec něco byl. Tady ta podmínka tady je strašně důležitá. Myslím si, že v českém školství to funguje taky a funguje to teda i v těch regionech. Ty regiony jsou to silnější. Já z mých spolužáků jako nešel nikdo na gymnázium. A to jsme byli poměrně chytrá třída, si myslím, a silný ročník, 79., 80. a 79. Všichni jsme šli na prostě střední školy jako odborní, protože jakože půjdu na vejšku bylo jako divný. Jo? Jako, já vím, že to zní divně, no. Ale já jsem šel na obchodní akademii a to bylo prostě vrchol. Jakože to, že budu mít obchodní akademii, že budu někde dělat účetního nebo úředníka, třeba na obecním úřadě, to už jako by byl velký společenský posun vlastně. To je dobrý, že jste si teda zachoval vlastně u tohohle třeba tu spisovatelskou ambici, že... Já jsem vždycky snílek, že já jsem jako snil o tom, že budu dělat tu novinařinu a tak, takže já jsem potom šel na vejšku a na té vejšce jsem dělal noviny a to. A takže tam bylo to spíš to snílkovství, jako že mě toto. Ale někde to tam stejně bylo, takový to nemůže žít na práva, že na práva z Bruntálska, si blázen. A určitě byli, nebo určitě jsou na tom Bruntálsku rodiny, který mají nějakou tradici, která říká a můžeš a na tohle máš, anebo rodiče, který jako hecovali. Ale na tými vesnice opravdu spíš takový to jako jo, drž se v pozadí, jako nevystrkuj růžky, vlastně teď tohle je úplně super. Můj bratr byl policajt, než ho vyhodili, divoký 90. léta. A hrozně vtipná historie, ale ne do tohohle podcastu. A to byl největší jako společenský vzestupní rodiny, že můj starší, o 5 let starší bratr se stal policistou na čas. Vy teďka žijete v Praze, že jo? Nebo někde? U Prahy. Tak mě zajímá, jak se vám tam vrací zpátky. Jestli to je tak, že já třeba jako pocházím z Havířova a vždycky mám Ježiš, pocit... tak to je milý, co? No tak já jsem na to taky, teď už to taky říkám ráda, ale vždycky mám pocit, že vlastně pak někteří lidi zkoumají, jestli mě to jako město nějak nezměnilo, jestli pořád ještě teda jsem v pohodě, jestli se se mnou dá mluvit a tak dál. Hele, je to hrozný problém, ty návraty. Už seš Pražák. No. Vy v Praze to vidíte jinak. A teď si říkáš, a to mi řekla sestřenice, vy v Praze to vidíte, a říkám,
jak to my v Praze vidíme jinak, jakože no, v Praze je jiný život. A v čem je jiný život? Jako. A já jsem pak bejvám zlej na to, protože tohle fakt nemám rád. A já říkám, tak jako v Praze je jiný život, já ti řeknu proč. Tam prostě máš velký nájmy, velký životní náklady, musíš prostě tvrdě makat, aby ses jako uživil. V tom je jiný život v té Praze. A nikdo ti nedá nic zadarmo. A bejvám na ty lidi zlej, protože prostě oni mají fakt takový to naučeno, vy Pražáci, tam to vidíte jinak a my tady víme, o čem je život. Jak vy víte, o čem je život. Jo, to jsou takový ty floskule, prostě tyhle ty fráze, které pak do toho začnou ty lidi hustit. A si říkáš, jak říká oblíbený youtuber našich dětí, WTF, OMG, prostě co to meleš. Bohužel to tak je, no, že potom ty opustíš tu komunitu, opustíš to sdílený myšlení, ten způsob myšlení a najednou jsi jako divnej a podivnej a opustil si to správný myšlení, protože to, jak my tady vidíme věci na té vesnici, nebo v téhle konkrétní oblasti, to je to jako správný vidění. Víme, o čem je ten život. Oni jako nevylezli z toho okresu bejvalýho, nebo jsem tam jednou byli v Praze vidět Karlův most, ale oni ví, o čem je skutečný život. Říká, co to znamená, že víš skutečně, co to meleš, ty ořechu? A je to přesně potom, ty jsi jako odrodilec, ty jsi jako, ty už nejsi náš. Je to hrozný. Jako toto myšlení provinční je naprosto jako děsivý. A když se na to podívám z opačné strany, když bydlíš v Praze, tak tady tu nějaký typ podobný diskuze máš i v Praze? Jako ty tomu nemůžeš porozumět, protože jsi teda z Bruntálu? Ne. Musím říct, že ne. Jakože tohle mi jako nedali v Praze nikdy sežrat. Jakože smáli se tomu, že říkám rožni, tak to jo. To jsem až v Praze v novinách zjistil díky lidem z korektorny, že rožni není spisovný slovo. To mě hodně překvapilo, to bylo asi 20. Já se omlouvám. Ale nikdy mi v té Praze jako neřekli, hele, ty jsi z Bruntálu, ty víš hovno, o čem je život. To se mi nestalo. Tohle se mi stává v Ostravě, v Opavě, tohle se mi stává ve Dvorcích, že mi ty lidi řeknou, že nevíš, o čem je život, ale v Praze se mi to fakt nestalo. No. Možná, protože jsou tady samý Moraváci odrodilí, ale... A tak spíš to je takové, ježiši, jako trošku někdy cítíš to politování a ty si vlastně říkáš, ale dobrý, tak jo, tak mě to nějak neuškodilo prostě. Ale jako přesně jinak vnímám hodně to, co říkáte a přišlo by mi někdy fajn se o tom ještě do hloubky pobavit, protože jsem se schválně ptala, jestli takhle třeba ten pohled na tu Prahu, jako tady tenhle přesně, že vy nevíte, o čem je život, nebo prostě vy vstáváte vždycky, jako nejhorší otázka, v kolik vstáváš? A já, no tak jako jdu do práce na 9, ale odejdu s ní prostě po tom čase po stejným jako vy, takže... Hele, já jsem to měl, když jsem odjel z Opavy, tak já jsem si hodně, když jsem začínal v té novinařině ještě v Praze, tak jsem měl hodně kontakty na Severní Moravě. A to byla jako klasika. Volal někdo před 9 a věděl si, že ze Severní Moravy nebo ze Slezska. Ale když jsem volal po 2. hodině, což v té Praze normálně si ve 4, v 5, ještě do 5, do půl 6 bylo běžný volat lidem a chtít informace. Pracovně. To bylo jako naprosto standardní, nebo je do dneška standardní. Volat někomu v 5, jako v Praze úplně jako v pohodě. Volat někomu o 2:30 jako do Ostravy znamená, že už leží v bazénu, pije Radegast a má už jako dávno padla. Jo, on sice jde do šichty na 6, na 7, ale o 2:30 už má padla. Zatímco ty teprve začínáš jako druhou polovinu pracovního dne. Jo. Takže zase toto je jenom jako bizár v tom, že holt jako oni pořád jdou podle toho císaře pána, který podle těch legend nemohl dospat, tak nutil všechny úředníky, aby pracovali od 5:30 nebo od kolika. Ale v tom není žádný rozdíl. Jako jestli díl spíš a díl pracuješ, nebo dřív vstáváš a potom už máš jako pohodinndu. Nenakazili jste se vy dva nějakou takovou pražskou přehlíživostí teda? Já to nemůžu na sobě posoudit, protože já v tom vyrůstám teda od malička samozřejmě. Seš krutější. Já v tomhle myslím si, že mám největší, nebo já si myslím, ne, že jsme jako spravedlivější. Že si myslím, že naopak Pražáci... To krutější nebo spravedlivější? Obojí, krutá spravedlnost. Já si právě naopak myslím, že Pražáci jsou jako vůči... Bože, budu teď zlej na tebe, můžu? Dobře. Já si myslím vlastně, že co když se rozpláču? V pohodě. Dostaneš kapibaru terapeutickou. Že často mám ty spory s těma Pražákama, že oni říkají, jsi jako hrozně drsnej, víš, oni mají jako tvrdý život. Říkám, hovno, vole. Jsou to normální lidi jako ty, perou se s jinýma věcma než ty. A často mi přijde, že naopak u těch Pražáků taková ta blahosklonost, takové to, víš, oni tam jako nemají takový příležitosti jako my, nemají asi takto kvalitní vzdělání, takový to jako vlastně, že jako často mám pocit, že někdy praští intelektuálové, hodně levicoví praští intelektuálové, jich tady asi 8, takže víme, o kterých mluvím. A všichni se mezi sebou nenávidí. Všichni se mezi sebou nenávidí a všichni se znají. A vlastně jako, že jsou naopak jako takový jako blahoskloní. Říkají, no, oni ti chudáci v tom Havířově. Říkám, oni mají stejné informace jako ty. Oni dokážou ty věci pochopit stejně, jenom dělají jiné věci a vidějí to jako jinak.
mají k tomu spoustu vlivů, ale vlastně přijde mi v tom, že když jsem vůči těm svým jako lidem původním jako krutej nebo krutě tvrdej a říkám, vy jste tady do sebe zahladěný, vy prostě nejste schopní jako nahlídnout věci, žijete si ve svém smradlavém teploučku, tak si myslím, že je to spravedlivější, než když přijde pražský intelektuál a řekne, no víte, chudáci, oni tam nemají kvalitní školy a nemají za tolik těch peněz. Nemají tolik těch peněz, ale platí čtvrtinový nájem, co ty v Praze, a vlastně jako kvalita života je jako mnohem větší. Můj otec žije v bytě 3+1, který má asi 120 metrů čtverečních. A z důchodu si ho nejenže zaplatí, ale ještě si koupil jako nový auto. A to já jsem rád, že můj otec žije takhle kvalitně. Ale takhle žije důchodce, který celý život dělal seřizovače na vesnici. Jako v Praze bys to nemohl dovolit. Žít v 3+1, prostě, který není ho jedno, to je obecní nájem. Jo. Takže a za pár šupů a z důchodu si zaplatí tenhle ten nájem, ušetří si, jezdí novým autem, je vlastně hrozně spokojený. Nemá vůbec problém s penězma. A já říkám, to bys jako důchodce v Praze jako nezvlád. To bys prostě nemohl platit obecní nájem, nebo nedej bože tržní nájem, prostě v Praze a žít si vlastně takhle kvalitně. Máš velkou zahradu, velký pozemek, velký byt. Jo, to znamená, že zase ta kvalita života, tam máš strašně moc benefitů, který jako fungují. Jasně, v Ostravě na sídlišti, v Havířově na sídlišti je to mnohem složitější, protože už ty nájmy taky rostou naprosto bizarně, neadekvátně vůči těm platům, který tam jsou, ale jako není to jako univerzální, takže by tam ty lidi věděli, o čem je život, zatím to v té Praze ne. Zpráva je, buďme k sobě všichni hodnější trošku. No, mně se líbil váš rozhovor na blogu s Poklidem, doufám, že to říkám dobře, kde jste vlastně hezky označili vaši knížku Sudetenland jako Love Letter Bruntálu. To mi přišlo hrozně hezký, tohle označení. A důležitá mi tam právě přišla ta otázka toho sepětí s tím místem, že vlastně člověk třeba pochází z oblasti, kde ti lidi nějak jako nebyli úplně doma. A to jsem hrozně rád, že to říkáte, protože když říkám, že mě ty lidi často štvou, tak mě štvou, protože je miluju a že mi na ní záleží. Já jsem tam doma. Jo, jak se prostě píše, a budu tam vždycky doma. Jo, jak se píše prostě v Starocích samoty, domov je tam, kde jsou hroby tvých předků. A já už dneska v tom pohraničí mám hroby svých předků a to je můj domov. A vždycky bude. Jo, a ať už žiju kdekoliv. To znamená, že je to místo, ke kterému se pořád vztahuju, to místo, ke kterému se pořád mentálně vracím. A ty lidi jsou moji lidi. Pořád, když přijedu jako hranice z Český Třebový prostě na Moravu, tak mám pocit, že jsem doma. Jo? Pořád jsem tam doma, mentálně. A když jako se s těma lidma hádám a bývám vůči nim krutej, tak je to proto, že chci, aby jako to místo pozvedli a aby tam na tom místě fungovali. A třeba se tam jednou vrátím a budu tam šťastný, protože to je pořád moje místo. Legendy toho místa, atmosféra toho místa, všechno, co je na tom místě špatně, pořád je jako součástí toho mýho života. Jo, i ta nějaká krutá upřímnost vůči těm lidem, kdy jim prostě vysvětluju, že oni volejí politiky, který na ně stejně jenom kašlou a nic nezměnějí a jenom sdílejí nějakou jejich frustraci, což jim imponuje. Tak a když se s nima o tom hádám a když je chci hodně naštvat, tak se vezmu tričko s Kalouskem a pak se třeba popijem a pak pobijem a pak popijem, nebo obojí dohromady. Půjčuješ tričko s Kalouskem někomu? Ne, to je jenom moje. Dobře. Takže pořád to dělám, protože to místo miluju a ty lidi miluju. I když mě strašně štvou. Jako. Já bych se chtěl teď ještě obrátit na jednu věc, o které jsme tady mluvili a který vlastně věnuješ poměrně hodně času. A to je tvoje vědecká, novinářská kariéra, jak v Jadrný vědě, tak ale i popularizaci vědy ve spolku Sisyfos. Klubu Sisyfos. Máš pocit, že dneska už jsme v nějaký postvědecké době, že vlastně ta důvěra ve vědu, nebo to, že existuje nějaký ucelený vědecký poznání, se rozpadá a že to byla prostě jenom nějaký dočasný stav? Tady je jedna obrovská výhoda toho, když jsi starý, nebo něco pamatuješ, že na ty věci můžeš, nebo když jsi úplně hodně starý, tak ne, ale když jsi tak v tom ideálním věku, jako ty, jako já, v tom ideálním věku, tak vlastně hodně pamatuješ a ještě máš jako na to soudnej náhled. Takže z toho odpovím, je to tak, že to jde ve vlnách. Jo, vlastně Sisyfos vznikl na počátku 90. let, nebo někdy v půlce 90. let, aby byl právě hodně inspirovaný jako vlnou iracionality, která souvisela s
znovu nabitím svobody. Najednou v televizi byl Pfeiffer, že? A posílal energii lidem. Možná si to pamatujete jako děti, nebo už nepamatujete, jste moc mladý na to. Jo, v televizi až Jolandu. No je, na Nově normálně byl Pfeiffer, dejte si YouTube, je to úžasný. Prostě byl pan Pfeiffer, který posílal biotronicky, psychotronicky energii z televize Nova. Obálky Reflexu měly Pfeifferovi jako pozitivní vibrace. Tohle normálně bylo v Reflexu, byl Pfeiffer a posílal tam jako energii. Všechno bylo jako plný těchto jako aerociálních bullshitů. Bylo to naprosto normální. Teď, když došlo k vlastně prvnímu teroristickému útoku v Československu, k výbuchu u pomníku na Staroměstském náměstí, to si asi už nepamatujete, před prvníma svobodnýma volbama, tak ministr vnitra svolal psychotroniky a senzibly, aby jim to pomohli vyšetřit. Jo, to znamená, že skutečně po revoluci jako došlo k velkému boomu jako iracionality. Následně potom se začali nějak jako lidé ozývat a nastavovat tomu nějaký zrcadlo, jak se říká hezky česky. A pak ta iracionalita zase ustoupila. A ustoupila zase natolik, že jako pro spoustu lidí bylo sexy. Už jsem takový veterán těch mediálních válek, že já si pamatuju diskuze prostě, nebo hejty s lidma z Respektu, prostě, kteří říkali, teď vlastně ta alternativní medicína, teď je to jako zajímavý, proč to těm lidem jako berete. Dávali nám prostě despekt, jako tu rubriku Respekt a Despekt, tak když jsme udělali bulní balon, tak to byl vždycky Despekt, jako, jak je Sisyfos hroznej, že jako lidem bere tu jejich jako vlastně zajímavou a zábavnou a inspirativní iracionální víru. Jo? A pamatuju si, kdy opravdu v těch médiích to bylo jako braný, že to je jako dobrý, že to je jako zajímavý. A ono nám to pak vybuchlo do ksichtu. Takový to prostě 5 minut Hitler, 5 minut prostě žid a potom 5 minut antivax, 5 minut nějaký týpek, co řekne, že očkování je fajn. A ani se nedobírala podstata toho. To znamená, že zase jsme potom jako uvolnili to místo tomu jako velkému nástupu iracionality. A já si myslím, že to je takový to, že se jako zase to stane naopak, že jak nás zahltí ta iracionalita, no nás zahlcuje, tak máš obrovské množství lidí, který jako se tomu stavějí a přijde jim vlastně naopak zajímavý jako se tomu stavět a nepodlíhat tomu. Já si pamatuju čas, já jsem dělal konspirační teorie, někdy před 20 lety jsem dělal přednášky o konspiračních teoriích. A i v Sisyfovi mi jako lidi říkali, koho to zajímá, je takový bizár, to jako není téma, mám jako za důležitější témata, třeba v té medicíně a tak. A já říkám, ty, ale v Americe to jako hodně důležitý, americký skeptici jako kolem toho jako hodně mluví konspiračních teorií. A jezdil jsem jako s nějakými přednáškami konspiračních teorií. A tenkrát tam sjížděli autobusy ještě jako lidí, co na to věřili. A v malých internetových skupinách si to jako sdíleli. Tenkrát jsem na to na lékařské fakultě v Brně přišlo asi 300 lidí. To bylo úplný šílenství, prostě plná velká posluchárna. Protože najednou jsem byl první, kdo se jim jako postavil a mluvil o tom a oni jako chtěli, jako, aby řekli všem ostatním tu pravdu. A dneska už tu pravdu samozřejmě každý zná, vlastně, to víme, chemtrails a tak. Ale dneska je to vlastně mainstream, takže já už ani se konspiračními teoriemi nezabývám, protože dneska už se tím zabývá každý druhý, nebo jakoby nějakým způsobem rozporuje. Ale dřív to jako nebylo. Dřív mi lidi říkali, co to je za bizár, proč se takovýhle věci, teď to nikoho nezajímá, jako není to téma. Že? Je ta koncepce vědy, to, jaký vnímají běžní lidi, podobná náboženství, v tom smyslu, že v tu vědu musíš prostě věřit, protože když si chceš přečíst článek odborný o očkování, tak, nebo o tom, jakým způsobem je složená vakcína proti covidu, tak nemáš šanci mu vlastně porozumět, i když se hodně snažíš a je to něco jako hieroglyfy na nějakých zdech a tím pádem ty musíš věřit v ten jako systém toho a nic jiného ti nezbývá. Nedávno zastrulý Ivan Štampak s náma taky vedl dlouhý diskuze, on nás taky neměl rád. A právě říkal, jako, že chceme stavět chrámy scientismu. A tenkrát on nás napsal. A to je samozřejmě nesmysl. Jakoby, věda byla už v podstatě za času Jeana-Jacquesa Rousseaua, který byl velkým kritikem vědy shodou okolností a kritizoval a říkal, že chce věda nahradit náboženství. A jakoby to říkají, vy přicházíte s nějakým jiným paradigmatem, s nějakou jinou teologií, jako který taky se musí věřit. Je jako špatný chápání vědy. To, co my musíme těm lidem říkat, že nejde o to, jako co, ale jak. Jo, ve škole velký problém, když my učíme vědu nebo historii té vědy, tak vždycky přijdeme. Přišel někdo, objevil v Petriho misce tohle a najednou jsme všichni pochopili, že to funguje takhle. Přišel jiný Jouda, který řekl toto, do té doby si všichni mysleli, že z oblohy nemůže padat kamení a pak najednou jsme přišli na to, že už může. A vlastně, že se pořád učíme o tom, že chodí jedna postava za druhou a mění to paradigma, prostě, kterému teda jako věříme. A ještě, že teda zarputila, protože jde proti názoru většiny, že? Proti názoru většiny.
A shodou okolností tohle to už Albert Veliký kritizoval, říkal, pořád neargumentuje tím Aristotelem. Nejde o to, že kdo říkal co, ale jak jsme to zjistili, jak nad tím přemýšlíme. A my se musíme učit, a to, co děláme v té popularizaci, je učit jako vědeckou metodu. To, co je nejdůležitější, je vědecká metoda. Jak k těm věcem jako docházíme, jak je zjišťujeme. To znamená, i v té škole by bylo třeba, než učit všechny ty jména a data a co objevili, tak učit, jako jakým způsobem na to přišli. Protože zpravidla to bylo tak, že to objevili týden předtím než všichni ostatní. Jo, protože ta věda postupovala, všichni se dozvídali ty informace díle a dneska to tak je. Dneska, jakoby, když přicházíme nějakým vědeckým závěrem, tak to není o tom, že Franta něco řekl, nebo VHE něco řeklo, nebo nějaká spiknutí nějakých klimatologů něco řeklo, ale o tom, že máme obrovskou metodu, lidi se navzájem kontrolují, vychází nějaký časopisy, v nich vychází nějaký studie a všichni ostatní potom kontrolují, jestli to je v pořádku, je velký téma, něco shodit a říct ne, takhle to není. A vlastně ta věda jako živej nějaký mechanismus, to letadlo, který letí prostě a všichni ostatní kontrolují, jako proč letí a kam letí a jak vysoko. Takže jakoby učit tu metodu, než soubor jako tomu, čemu věříme. Co si za znamení, Leoši? Prosím tě, já jsem střelec a Ascendent. střelci jsou hodně skeptický, Ascendent takže proto máš. na astrologii nevěřím. Aha. No tak to, naučil, jestli máš ptát na ascendent. to je jasný, to se vždycky musí zeptat na ascendent, protože tím prokáže svoji kompetenci v tomhle oboru. Je to tak. No tak teď si to já všechno vím, vysvětlilo, jenom protože překvapuje, že střelci to taky víš. nechtějí říct, co mají za ascendent většinou. Já mám vždycky v tomhle takovou zábavu, když se mě ty lidi ptají, tak já řeknu náhodně nějaký znamení, říkám, no to jsem si mohl myslet. Že jo? A já řeknu, no, já jsem úplně jiný znamení, ale to je klasika, že jo, tak barnumský efekt, ty to znáš určitě jako sociolog a funguje to skvěle jako na astrologii, na vykládání karet, na všechno. No, tak já jsem se na střední škole živil, jsem vydělával si věštěním karet, vykládáním, takže to bylo super. Já jsem Takže ty si nejdřív na to vydělal dvakrát, nejdřív na věštění, vykládání karet a potom si vlastně ve spolku v klubu. Je to tak. Já jsem takhle startky Sisyfos. jsem měl vždycky za věštbu. Holky měly docela velký kapesník, já jsem vždycky vykládal karty. Říkal jsem mi v podstatě to samý. Jako... Je to systematický, že jenom holky měly velký kapesní, kluci malý. Ale kluci na to moc nevěřili. Ty holky byly víc na ty karty jako senzitivní, takže já jsem vykládal karty, vyprávěl jsem mojí babičce, která byla cikánka, naučila mě věštit, všechno keci samozřejmě. A pak mi vždycky za zavalíček startek jsem dával věštby. No. Vycházel si už tenkrát z těch psychologických poznatků, že můžeš napsat psychologický profil, se kterým se prostě 85% lidí identifikuje. Hele, ne, ale říkal jsem takový ty generický keci, jako měl si lásku, která ti zlomila srdce nenaplněnou. No jo. A říkám, a teď prostě máš někoho, po kom toužíš. Jo. Vyjde vám to, bude to boj, ale vyjde vám to. Takže se rozvede. Jo, ale nebude to hned, protože zase potřeba, aby odešla, udělala maturitu, zmizela ze života a pak neřekla, že se nerozved, jo. Takže tohle bylo jako v tomhle důležitý, no, ale jako fungovalo to, no. Jste náš první letošní host, tak už jsme říkali. My jsme měli minule takový předpovídací díl a bavili jsme se na konci o tom, co budou teda jako ty hlavní témata letošního roku, tak jsme to zhrnovali a říkali jsme, co si naopak myslíme, že se letos nestane. A vy si ty různé scénáře a reality představujete často, tak nás zajímalo, co si myslíte, že se určitě nestane za vás. Rozhodně se nestane, že by politici v této zemi řešili budoucnost a nejpalčivější problémy lidí téhle země. To se jako nestane a myslím si, že nikdy, dokud nenarazíme do zdi. Takže to není ani tak věštba, to je jistota. Závěry předchozího dílu, vážení posluchači, potvrzuje i tady Leoš Kyša, takže děkujeme. A co se stane, Leoši? Protože otázka zněla, co se stane. Nezněla, to se nestane. Ne, já jsem ji chtěl takhle formulovat, aby bylo jasno. Myslím si, že si začneme konečně uvědomovat to, jak extrémně umělá inteligence změní jako všechno. Myslím si, že pořád ještě jako hodně lidí žije v nějaký iluzi, jako někdo už na to narazil, že v té práci najednou, hej, nechcem tuhle pozici, protože umíme nahradit nějakým modelem nebo AI agentem, ale myslím si, že letos nám to vybuchne do ksichtu, že najednou zjistíme, co všechno se mění, co všechno to jako způsobilo, jak to mění vůbec, jako jak třeba děti vnímají realitu, jak se učej, jak reflektují informace, jako kolik pracovních míst nás to připraví, co to všechno změní. Takže myslím si, že rozhodně ten letošní rok bude tím, že si drtivá většina lidí uvědomí, co všechno ta umělá inteligence změní. To je docela zajímavý, protože já si myslím, že se to stane spíš v horizontu 5 let tohle, protože drtivá většina lidí používá AI spíš buď to vůbec, anebo nějakým způsobem jenom intuitivně k nějakým základním věcem a že vlastně se to nepropisuje do toho
mainstreamu třeba pracovního. Já si myslím, že to propíše třeba tím, že přijdeš a potkáš obchod. Já jsem včera potkal bývalého spolužáka z vysoké školy a hledá práci, kdybyste o ničem nevěděli, pracoval v bance a to už nahradila umělá inteligence. A on říká, tak konečně se můžu stát zahradníkem, jak jsem vždycky chtěl. Takže si myslím, že najednou jako zjišťuješ takhle a tamhle Igora propustili z banky kvůli umělé inteligence, jako WTF. A najednou si myslím, že tohle je to, co jako tohle jako nás dostihne. A to, že voláš na infolinku a už se nedovoláš člověku, ale prostě už jenom AI agentovi. No. Si taky nemyslím, že potrvá tak dlouho, což je pro nás impuls udělat o tom nějaký díl určitě. A přečtěte si teda Syndikát, abyste se nahlídli do blízké budoucnosti. Moje poslední dnešní téma je, Leoši, když ty konstruuješ světy, tak vlastně potřebuješ něco, čemu my sociologové na Bubřele říkáme sociologická imaginace. To znamená, že to musíš jako domýšlet do důsledku, ne? Ten svět, jakože on samozřejmě je zaostřený na ten příběh a spoustu věcí nepotřebuješ vědět, kolik dní v týdnu v tom světě je a kolik měsíců oblítá tu planetu, pokud to není důležitý pro ten příběh. To jsou prostě věci, které jsou v nějakým mlze a rozpuštění, ale ten svět musí být nějak logicky koherentní od začátku, zvlášť když píšeš nějaký delší ságy. Postupuješ nějak vědomě v tomhle tom, nebo to se prostě děje a pak už se ho snažíš jenom držet pohromadě? Symbolicky, že jako hledáš ty symboly. To znamená v té společnosti, jak je ta společnost stratifikovaná, jako kdo ji živí, kdo ji šéfuje, kdo o ní rozhoduje. Jo, hledáš vlastně takový ty jako viditelný body na mapě a cokoliv je mezi tím, tak zpravidla ty lidi pospojují podle toho, jak jsou zvyklí, jako si pospojovat, jako jak ty věci fungují. Jo, to znamená, že když konstruujeme tu realitu, jak by měla vypadat, jak funguje obchod, jak funguje biznis, jak jsou ty lidi jako rozdělený, kdo o čem rozhoduje, kdo je nositelem moci, kdo předává informace, tak bereš vždycky fakt jenom ty jako úzlový body. Řekneš, jako kdo je prezident, kdo přijímá zákony, kdo vykonává spravedlnost, kdo řídí biznis a jaký mají ty lidi práva. Jo, takže takový ty základní věci a ten zbytek už vlastně si ten čtenář domyslí, respektive ten příběh už ti potom snadno při střetu těchto základních bodů té společnosti, to už si potom ten čtenář snadno domyslí. No. Vymyslíš to jako svět, který je sám od sebe a priori jako celý úplně jiný, anebo si řekneš, tak tady ty body musím zdůraznit, protože všechny ty ostatní implicitně jsou stejné jako v našem světě. To druhé, protože já myslím, že ta společnost se až tak měnit nebude, až tak se nemění, když se podíváš do té historie, takže se měnilo asi to nějaká víra, ten základní kánon té společnosti, ale to, jak funguje rodina nebo vztahy mezi lidma, nakonec jako se vlivem staletí až tak jako nemění. Jo. Když dneska čteš staroegyptskou poezii, tak vlastně ta láska, romantika, je to samý, že? Já jsem tenkrát krát ty básničky, jenom jsem je trochu modernizoval a posílal holkám, že? A fungovalo to úplně stejně. Čili si je přepisoval z hieroglyfů? Ne, samozřejmě z českých překladů, logicky. Že? A takže si říkal, wow, teď je to úplně to samý, jako co ty jako lidi tenkrát vyznávali těm holkám a jak ty vztahy fungovaly a na co ty holky slyšely, fungovalo to úplně stejně a nemusel jsem dát čepsut. Ale třeba Jarmilka z Bruntálu a bylo to jako dobrý. Takže tam ty věci se nemění, takže v tomhle si myslím, že se nezmění ani jako na těch vesmírných lodí, ani těch nových koloniích a ať už tu společnost budeš chtít si vymyslet a udělat a upravit jakkoliv, tak ona nakonec se nějak jako srovná, ona se nějak jako zhmotní jako dohromady. Tak se pojď na ten socialismus často. Vem si, jak on vlastně začínal úplně s jinýma myšlenkami, jako internacionalismu a byly tam jako ty feministky, jako tehdejší a volnomyšlenkáři a najednou nakonec ta společnost to všechno jako odvrhla, srovnala, v podstatě vytvořila jednoduchou konzervativní společnost, která se jako od té tehdejší až na tu vládu a na to, kdo je nositelem moci a jak se přijímají zákony, až tak jako nelišila, že? Mě na závěr ještě úplně zajímá, jak byste člověka pozvali ke čtení právě brakové fantasy. Proč je to super? Ptám se vás obou, protože vy to píšete, ty to máš rád. A zároveň si myslím, že jako samozřejmě mezi posluchačstvem budeme mít určitě lidi, co to mají rádi, ale třeba i nějaké možná nepolíbené tímhle žánrem. Tak má to člověk chtít zkusit, nebo to není pro každýho? Co byste k tomu řekli? Já myslím, že to je jako sex. Jako jsou lidi, kteří nevyzráli, se toho bojí třeba, nebo přemýšlejí, jestli do toho mají jít. A jak to jednou zkusíte, tak už nemůžete přestat. Tak to je s fantastickou literaturou úplně to samý.
A nikdo nechce zůstat celý život panist, teda s výjimkou asi jako nějakých velice jako málo lidí. Ale zcela vážně a trvám si na tom a můžete se mnou polemizovat a nesouhlasit, že tak všechno, co s tím můžete dělat, jak říkal Jára Cimrman, velký český sociolog. Ta fantastika dneska si myslím, pro tom současném světě vám může říct mnohem víc, než ta mainstreamová literatura. Jo, protože mainstreamová literatura si myslím, že hodně to není vidět. Ta současná česká literatura jak si je strašně nejistá v kramflecích současnosti anebo budoucnosti a obrací se do historie. Jo, my to jako vidíme, že prostě to, co dneska vládne, tak jsou buď komedie a la Patrik Hartl, to znamená prostě nějaký jako legrace o krizi středního věku, anebo taková ta česká debka. To znamená, že takový to obracení se do té minulosti. Jo, prostě jako druhá světová válka, 50. léta a komunismus a vlastně jakoby takový to, jako to bezpečný, co bylo před 20, 50, 60, 70 lety. A ta česká literatura na tom jako hodně s tím pracuje, nebo s nějakýma jako mimoběžnýma stavama. Jako, a ona úplně neumí jako třeba řešit současnou společnost, současný problémy. Málo kdo to dokáže a když, tak je to vlastně dost rozpačitý, protože pořád má ten pocit, jako že ta současná společnost se de facto přiblížila té sci-fi. Jo? Už dneska můžeš napsat román o lidech, který letějí za prachy do vesmíru. Že to se děje. To už není žádná sci-fi. A teď jako ta současná literatura jako neumí vlastně a neumí jako s tím pracovat. A ty pokusy jsou poměrně jako chabí. A naopak ta fantastika tím, že se na to připravovala, že umí pracovat s těma technologiemi, s tím vlivem, jak ty technologie ovlivňují tu společnost a budou čím dál tím víc ty technologie ovlivňovat, tak si myslím, že ta fantastika naopak, jako, a teď jo, jasně se mnou můžete polemizovat, ale jakoby je mnohem, jako může vám přinést pravdivější zprávu o tom světě a o tom, co se děje, než dneska jako mainstreamová literatura. Leoši, na závěr, co to bylo za báseň pro všechny, kteří typovali v duchu a čekali až na tento rozuzlující moment? Co bylo za báseň, kterou si začal? Heinrich Heine, Lorelei. V Opavě se na to skvěle balily holky. Děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání. Děkujeme. My jsme moc rádi, že jste si nás poslechli až sem. Pokud na nás máte nějaké dotazy nebo připomínky, tak nám to prosím napište na info@stem.cz nebo na nějaké naše sociální sítě. My za to budeme moc rádi. A naším dnešním hostem byl Leoš Kyša. Mějte se pěkně. Ahoj. Ahoj. Ahoj.